Jana Budaře zná asi každý. Horší to může být s popisem, kdo to skutečně je. Tak rozhodně herec, určitě hudebník, ale také autor, výtvarník, producent nebo režisér. Má na svém kontě desítky rolí, řadu filmů, ale i desek, obrazů nebo knih. Mohli jsme probrat třeba jeho pohádku o Leopoldu Bumbácovi, ale bavili jsme se hlavně o tom, jak je dobré snít a prostě být snílek. Proč je to praktické a jaké možnosti to otevírá? Proč má vlastně takový záběr a nebojí se jít do něčeho úplně jiného a nového? Jak je možné, že když si vlastně stále hraje a sní, tak toho tolik dotáhl do zdárného konce? Jací jsou vlastně herci a kdo je to vlastně snílek? Můžete nás odebírat, dostávat pravidelné mailingy, denně se inspirovat na portálu magnoli.cz nebo se propojit na sociálních sítích. Dobrý den, Honzo. Dobrý den. Jsem rád, že jsi si udělal čas a já se vždycky na začátku ptám stejně a u vás jsem hodně zvědavý. Čemu byste se věnoval, kdybyste se nevěnoval tomu, čemu se věnujete? Co myslíte, že byste, byl? Co bych dělal, kdybych se nevěnoval tomu, čemu se věnuju? Tak možná bych byl kosmonaut, možná bych byl cestovatel, dobrodruh takovej, cestující, a nebo bych taky mohl být fyzik. Okay. To si myslím. A co jste chtěl být, když jste byl malý kluk? Když jsem byl malý, tak jsem chtěl být z nějakého důvodu popelář, jako všichni. Jasně, nechápu, teď už to nechápu moc, ale tehdy to asi máme. Já teda přiznám se, docela chápu, jo, protože vlastně jako jezdit na tom a držet se jednou rukou, to je pravda. To je cool, no, to bych chtěl i dneska. To je pravda. A pak jsem chtěl být nádražák, teda výpravčí, plácačku. Jasně. No, to jsem chtěl být. A potom, když jste opustil tyhle ty, tak jako v rámci školy a tak dál, k čemu jste jako směřoval? Co vás jako fascinovalo? Nebo nemáte pocit, že jste se třeba něčím jako minul? To, že by to jako nějakou tu cestou úplně jiným světem samozřejmě, že by to mohlo být zajímavý? To ne, ale zjistil jsem v průběhu života, že člověk, když se rozhodne nějaký povolání dělat a vlastně úplně přesně neví, do čeho jde, i když si to nějak představuje, tak zhruba v půlce toho života najednou zjistí, jaký to má výhody, o kterých nevěděl. A naopak nevýhody, o kterých taky nevěděl. Takže toto jsem naopak zjistil a těžko říct, jestli kdybych to tehdy věděl, jestli bych se rozhodl jinak. Nevylučuju to. Jasně. A kam vás teda vlastně ten svět zavál? Jo? Jak vás to, že co jste všechno zjistil? Protože co máte na vizitce? Napsáno. Já nemám vizitku, ale... Kdybyste ji tedy měl, co tam budete mít napsáno? Protože těch možných rolí je strašně moc, co se cítíte nejvíc. To těžko říct, no. Já nad tím moc nepřemýšlím, ale všechno, co nějakým způsobem jsem za ten život poznal a dělám a měl jsem tu možnost si to vyzkoušet, má nějakou... úzce souvisí s tvořením a s uměním, by se dalo říct. Ale umění je takový trošku ošidný slovo v tom, že je umění a neumění, takže já to spíš beru jako tvoření. Tu tvořivost, tu tvorbu. Tak jestli bych tam měl snílek, anebo bych tam měl tvořivec, tvůrce, ten, co miluje tvořit, a já nevím. A když něco tvoříte, tak si něco vyjasňujete, nebo něco zjišťujete, nebo něco popisujete, nebo něco předáváte? Co zatím je? Nebo je to zatím všechno? Řekl bych, že všechno, co jste vyjmenoval, to si jako předpokládám. Někdy to, je to tak jako rozprostřený. To vaše působení by mohlo zvenku působit, že to je jako hrozně moc. Ono to samozřejmě i tak působí. Až by to mohlo působit jako Ferda Mravenec, práce všeho druhu. Působit a ono to taky působí. Ono to je, co budu kolem toho tancovat. Ono to může vypadat trošku jako Ferda Mravenec, což nemyslím nějak zle. Co to spojuje za vás? Je to ta tvořivost a proč mě teďka jde do toho, kde máte to pnutí? Aby se pouštěl z hudby do umění a do psaní a do filmu a do hraní a do spousty těch oblastí, které něco možná mají pro vás společného, ale působí, že toho je. Těžko říct, kde je to pnutí. To bude někde vycházet z nějaké mojí hluboké osobnosti a z nějakého mého příběhu od počátku, co existuju. A
Jedna věc je, že mě baví ty věci zkoušet a učit se. To znamená, že mě nesmírně baví učit se nové věci, ať je to cokoliv. A zároveň nějakým způsobem překonávat překážky, které se vždycky objeví, a zažívat u toho možnost, že nějakým novým kanálem tvořivosti je možný znova uchopit tu realitu z trochu jiného úhlu. Protože něco jiného je, když člověk skládá hudbu a ocitne se v tónech hudby, a něco jiného je, když matlá barvy na papír nebo na plátno a je v barvách a ve tvarech a zároveň pořád nějak otiskuje realitu, kterou zažívá. A nebojíte se u toho dopředu, že to nebudete umět? Vždycky se bojím, že to nebudu umět a vždycky mám u toho obrovské pochybnosti, že to neumím. A přesto do toho jdete? Přesto. Je to kvůli tomu, že máte to pnutí, to zkoušení, chcete to něco nového? To bude někde takový asi, nevím, jestli asi i pnutí, ale spíš je to taková dětská zvědavost, taková hezká dětská zvědavost bych to nazval a chuť se něco naučit, chuť něco vyzkoušet. A jestli to můžete popsat, co se jako ve vás děje v tu chvíli, kdy se vám objeví takováhle potřeba jít něco úplně nového zkusit. Je to nějaký hlas, který vám říká, jako běž do toho. Já si myslím, že to může být velmi inspirativní pro lidi, kteří si řeknou, ale to já nebudu umět, to já jako to asi nebudu pouštět. Tak co se ve vás děje? No, hezky se ptáte, to je zajímavý, kam to směřujeme. Je to, opravdu se to nejvíc dá připodobnit k tomu dětskému světu, který všichni známe a pak se z něj většinou odnaučíme v něm být, protože jsme dospělí, ale v tom dětském světě toto všechno se děje úplně přirozeně. To znamená, člověk přirozeně vezme barvičky a kreslí si, co chce, pak to jde komukoliv ukázat, nebo si brouká jakoukoliv písničku, když se mu líbí, furt dokola, nebo si kouká do větví a do stromů a tam hledá různý obličeje. Takže toto všechno jako děti, myslím si, velmi dobře všichni známe. No a pak ta domestikace taková naše společenská nás tomu často odnaučí. Takže mně se líbí se to neodnaučovat, naopak do toho pořád zpátky chodit. Protože tam vnímám nesmírný zdroj něčeho krásného, co všichni máme k dispozici, kdykoliv. A jde vám to samo se tam vracet, nebo se musíte nějakým způsobem nutit? Tím, že to člověk dělá, tak se tam vrací a tím, že to člověk dělá, tak zároveň zjišťuje, kde mu to nejde, kdy mu to nejde. Většinou ty důvody, proč mu to nejde, nebo jak mu to, co nejde, jsou často dost iracionální, takže je to celý vlastně velice snovej svět, by se dalo říct, a zároveň svět podvědomí našeho něčeho, co, v čem jsme obsaženi a co nás zároveň přesahuje. Takže je to velmi iracionální a to je na tom to nejkrásnější, že čím víc si člověk dovolí nebýt racionální a jenom to vnímat citem, srdcem a daří se mu to, tak tím víc zažívá pocity za prvé spojení se vším a sám se sebou, a za druhé euforie z toho, že něco vzniká, že něco se mu líbí, anebo taky nelíbí, s něčím bojuje, s něčím zápasí. Tak, ale to jsem si poznamenal, vy si to dovolujete. Vy se na sebe za to nezlobíte, když vám něco nepůjde a tak dále. A taky se zlobím, umím to, určitě. Ale dovoluji si to, jo? Ano. Typl bych si, ale zeptám se, introvert nebo extrovert? Jak tady to vnímáte? Já jsem nikdy tu definici přesně nedopochopil, takže asi se to dá definovat poměrně přesně, jenom já jsem to nějak nestudoval, takže určitě můžu být introvert a jsou chvíle, kdy můžu působit na někoho jako extrovert, ale asi spíš budu ten, kdo v tom vnitřním světě je většinu času. Ano. Tak působíte. A přesto jste třeba vydal knihu, která je velmi osobní. Nebo, je osobní, že? Takže jako ta snaha jako ukázat tomu světu, tam nějakým způsobem je, nebo je to, co je ta vaše knížka, co je třeba ten snílek? Je to
záznam toho, jak to máte, nebo je to něco, co chcete tomu světu předat, nebo jste si to udělal jenom proto, že jste si to dovolil jako udělat takovou krásnou knížku? Ten snílek, to je kniha, která je takovým otiskem právě toho vnitřního světa, mýho vnitřního světa. A to včetně všech těch tvůrčích kanálů, by se dal říct, který člověk může mít. Takže tam jsou krátké povídky, úvahy, reportáže. Literárně je to takový mnohožánrový a zároveň to je doprovázený s mnoha různýma mýma fotkama, kresbama. Takže mě na tom bavilo si tak jako projít takovým vnitřním bohatým světem, který v sobě mám a dát mu nějakou podobu. Takže to byl takový záměr. A právě proto jsem to nazval Symfonie jednoho času ve 4 větách a 77 obrazech. Ty věty nejsou myšlené jako, že to má 4 věty jako literární, ale 4 věty symfonické vlastně. A líbilo se mi právě dát tomu ten obraz té hudby, protože je to tak pestrý, nebo tak pestrý a doufám, že i bohatý, že člověk, když to pročítá, tak zaprvé může to pročítat na přeskáčku, může se do toho tak zanořovat, kde chce. A nebo to může číst kontinuálně od začátku až do konce a zažívá, může přitom snad zažít různé barvy emocí a různý, a já se domnívám, že třeba někdo může začít slyšet až hudbu, která doprovází ty texty. Jasně. Protože proto... A může si to poslechnout jako celou symfonii, anebo jenom nějakou větu, anebo jenom nějakou přesně tak, nějakou přesně tak. Ano, přesně tak. Když se píše knížka, to jsem někde četl, že se má k tomu udělat taková jako popiska, pro koho ta knížka je a co mu dá. Pro koho ta knížka je a co mu dá? Tady na zadní stránce se píše, jsou tady 4 věty, vyznání lásky i doznání strachu, přiznání lží i poznání sebe, i o tom je moje kniha, si jiný, otázka. A to znamená, že ta kniha je pro každého, kdo má chuť po tom, co uslyší toto, se do ní podívat, protože je to takové pozvání k tomu, si jiný, dozvíš se o člověku, co v sobě má a díky tomu můžeš přemýšlet o tom, jaký jsi ty, nebo co v sobě máš ty. A můžeš se u toho pobavit, můžeš se u toho dojmout, můžeš se u toho můžeš něco překvapit. Takže neumím teď definovat jako přesnou cílovou skupinu, pro koho ta kniha je, ale tím, že se jmenuje Snílek, tak může být pro lidi, kteří jsou tak trošku snílci, nebo mají rádi snílky. No. Ta knižka už je chvilku na trhu, že už máte nějaké reakce na to. Co je ta nejčastější reakce? Kdo se toho vlastně jako nejčastěji chytá? Jsou to lidé, kteří jako chtějí nahlédnout do vašeho nitra, anebo lidi, kteří se jako s tím porovnávají a řeknou, já jsem taky snílek, já to taky vidím, možná to máme podobné, anebo vy jste úplně jiný. Jaké jsou ty reakce nejčastější? Obojí. Jsou to lidi, kteří mají rádi samozřejmě mě jako nějak mě vnímají, takže jsou rádi, že mě můžou zažít jakoby z různých úhlů, o kterých třeba vůbec netušili, že nějakým způsobem ve mně jsou nebo se mnou jdou životem. A pak jsou to lidi, kteří jsou možná někde podobní v tom, jak vnímám svět já. To znamená, že je baví tvořivost, tvoření, baví je příběhy. Ať už je sami třeba píšou, nebo je prostě rádi čtou, tak tihle lidé si zamilovávají tady tuhle můj knihu. A pak jsou to asi i čtenáři, kteří mají rádi, že já jsem takový čtenář, kteří mají rádi, když ta knížka je taková chutná, když člověk se může kochat i vizuální podobou těch stránek. Tak to mě těšilo si takovou knihu udělat. No. A máte hotovo? Nebo bude Snílek 2? Nebo bude něco dalšího? Je mi jasný, že když to vyšlo před už prakticky před 2 lety, tak
že máte nový materiál, tak připravujete další? No, já jsem mezi tím dělal film, takže ano. Zase tolik času na psaní jsem neměl, protože jsem intenzivně připravoval ten film. A takže jestli někdy Snílek 2 bude, to netuším v tuto chvíli, to ne. Jasně, jasně. Těch projektů, které děláte, máte opravdu hodně. Jak jde dohromady to kreativní hledání, hraní si, dovolit si se hrát a běžný život? Je to těžké? No, chtěl jsem říct si něco takového vtipného, co bych si jako vymýšlel, ale budu mluvit vážně. To je takovej asi... Já nevnímám Snílka jako nepraktickýho, já to vnímám spíš jako takovýho člověka, který miluje snění, a to jak denní, tak i noční. A já myslím, že to jde skloubit s praktickou stránkou života poměrně snadno. Prostě ty úkony, které jsou nutné pro přežití, si člověk osvojí a pak je každý den vykonává. Tak takový Snílek jsem já. A zvládám to, myslím si, řekl bych, opravdu velmi dobře. Okay. Jak vám chodí ty nové projekty? Stane se, že vám jakoby vstoupí do života, protože vy teďka máte připravujete další scénář, s Petrem Horkým jste dali dohromady krátký film, takže jak vám chodí ty projekty, ty věci, jako vstoupí vám to, jdete tomu naproti, nebo se vám to děje? Já to mám tak, že když nemám žádnou hereckou práci, která stojí za to, ano. A mám tím pádem nějaký čas pro sebe, by se dalo říct, tak vlastně se mi málo kdy podaří nedělat vůbec nic. Takže já potom začnu různě vymýšlet nějaký různý svoje vlastní projekty. A jeden z nich je právě i krátký film, který jsme natočili s Petrem Horkým, jako dva režiséři. Poprvé jsme oba zakusili tady tu zkušenost. A je to takový autobiografický příběh, jmenuje se Vítěz, který popisuje můj zážitek, který jsem skutečně zažil, když jsem s tátou hrál šachy a stala se taková zvláštní věc během té hry. Tak i o tom je ten film, je to film o takovým, dalo by se říct, má podtitul Krátký film o uzdravení jednoho traumatu, myslelo říct. Tak toto doděláváme, tenhle film, a chtěli bychom s ním i právě ho promítnout a zároveň s tím promítnutím spojit i debatu s publikem. Petr a já, že bychom vlastně o těch věcech povídali s diváky, protože věřím tomu, že to jsou témata, které mnoho lidí v sobě řeší a je to něco, co aspoň já to tak pociťuju, že kdykoliv se o tom může mluvit a kdykoliv se vidí, že se to někomu děje, ať už je to cokoliv, jakákoliv citlivá, bolavá záležitost života, tak to vždycky přináší katarzi a osvobození i pro další a inspiraci pro další lidi. Tak já to mám takto, no, že vlastně vždycky si vymyslím nějaký další projekt, abych měl co dělat. Já se s tím zase trošku vrátím k tomu, co jsem zeptal před chvílí, protože zase si myslím, že to může být inspirativní. Když si vymyslíte takovýhle projekt, tak člověk by zjednodušeně, ode mě z jižních Čech, to mohlo vypadat, že prostě Snílek si řekl, že něco udělá, ale vy do toho jdete i s tím, že to velice prakticky dotáhnete, protože ty projekty nejsou levný. Ty projekty jako vyžadují řemeslo, dotažení, jsou tam závazky, je tam spousta toho běžného života a to prostě přijímáte. Není to tak, že byste lítali ve vzduchu nebo v obláčcích jako ten Snílek, ale částí jste pevně na zemi. No určitě. A hlavně mě teďka vyškolil, hodně mě vyškolil ten film Princ Mamánek, protože tam jsem byl i jedním z producentů a vlastně jsem celý ten projekt měl na zodpovědnost já. Takže tam jsem se právě tuhle tu část, kterou popisujete, naučil. To byla moje životní škola producentství, by se dalo říct. A producentství není jenom filmový, ale třeba i vydat knihu a další projekty. Takže to je nutný, jinak by ty projekty nevznikaly. Ano, ano. A tím se dostáváme k jednomu tématu, na které já se vždycky ptám. A to je nějaké životní maturity. Nějaké takové ty momenty, po kterých člověk už není stejný, když se někam posune. Samozřejmě jedna je na začátku dospělosti, ale oni potom bývají další. Jaké jsou ty vaše maturity?
Určitě to byl princ Mamánek právě z těchto důvodů. A taky proto, že jsem natočil celovečerní film. A to jsem vlastně zase tolik šancí sám sobě nedával v tom životě, že se mi to podaří a poštěstí. Takže, protáhnete to? No ale ne sám. Těch lidí, kteří přispěli k tomu, že to existuje, to je celá řada. Je to prostě kolektivní práce, film, to sám člověk neudělá, ale určitě mě to bych řekl, že mi hodně proměnilo pohled na sebe i na profesi svoji hereckou i na ty ostatní. Co to s váma udělalo? Jaký byl Honza předtím a jaký je Honza dneska? Být hercem je takový trošku privilegovaný povolání a člověk tam často může ztratit řekl bych takový zdravý pohled na sebe, bych řekl, protože začne mít pocit, že všecko se tak trošku točí kolem něj a udělat film od nuly do výsledku bylo pro mě jako pro herce nesmírně užitečný, protože jsem si uvědomil, že se kolem herců to točí jenom chvilku. Ale protože herci jdou z role do role, nebo z práce do práce, nebo taky nemají práci dlouho a pak mají pocit, že se kolem nich netočí, jsou v depresi, tak mají pocit, že se furt ten svět kolem nich točí. Tak to mě vyléčilo tady z toho a jsem za to nesmírně rád, protože člověk, když tu zkušenost nenabíde, tak je přesvědčený o tom, že takhle to prostě je. A může se kvůli tomu chovat jako třeba jako kretén nebo jako idiot. Jako blbec. Hrajou herci pořád? My jsme se o tom bavili teďka nedávno s Aňou Geislerovou. Jak se říká, no jo, herečka, to je jasný, ona furt hraje. Jak to mají kluci? Nebo co myslíte? Každý povolání určitě má v sobě to zatížení, protože člověk, no prostě tak to je, takže určitým zatížením herců může být to, že prostě pořád se můžou trochu stylizovat, anebo taky můžou furt přemýšlet, jak působí a tak. To asi patří k tomu, že člověk, když si vycvičí nějak mozek na něco, tak potom mu pracuje, i když tak na takový autopilot trochu. Jasně. Tak může to tak být, ale zároveň každý herec je taky individuální osobnost a člověk, takže každý je jiný a každý působí jinak. Takže já bych to jako nebagatelizoval. A vy sám po této zkušenosti, s tím, že jste si takhle střihl tolik rolí v jednom velkém projektu, už to vidíte? Že třeba už to nemáte tak, že byste se takhle stylizoval, že jste se jako posunul a říkal si, hele. Jo, určitě. To teda vidím jako na sobě vnitřně velmi, protože já jsem prostě získal od svého herce, od sám od sebe, jako od herce dost jako významný odstup vnitřní díky těm všem dalším rolím a tím pádem ve mně vzniknul takový velmi takový kvalitní tým, řekl bych. Jasně. Pěti osobností by se dalo říct, a to je herec, skladatel, producent, režisér a scénárista, spisovatel. A plus ještě tam je nějaký umělec, který maluje a tak. Takže tenhle ten celý tým najednou herec zjistil, že není sám, že, jako, jasně, že se všechno netočí jenom kolem něj. A to je fajn. A jste tady v tom týmu, který se vám teda takhle děje v hlavě na sebe hodnej, nebo jste na sebe přísnej? To je prostě úplně fantastická parta. To je jako, ne, to jsou na sebe velmi hodný a paradoxně jediný, kdo chvílema je takový nervózní, když dlouho není žádná práce, je herec. Je herec, jo, ok. Takže ten prudí, ale trošku hysterka. Ale to patří k té práci. Jasně. To patří k té práci, herci tomu budou rozumět, takže prostě herci mají bohužel úskalí tohohle povolání, že všechno se točí kolem vás, kafíčko, koblížky, všechno, karavan, teplíčko, bundička. A pak najednou to natáčení skončí a vy máte před sebou 2 měsíce ničeho, kdy nikdo nenosí bundičku a kafíčko a to. A herci se začnou po 14 dnech mít takový
divný pocit, že už nikdy nebudou středem pozornosti. Taková diagnoza. Skvělý. Vy jste teďka pojmenoval všechny ty kluky. Jsou to kluci, který máte v hlavě? Kluci jsou to kluci. Byl zase, no, to mužská četl, parta. Abych byl jako v pohodě, ale tady to jako dává smysl, to se tam může. A je ještě nějaký jiný talent nebo nějaká jiná dovednost, kterou by svět měl o vás vědět? Že tam je někdo, jako, někdo vzadu jako dobrý břichomluvec nebo kuchař nebo něco takového? Ne, nevím, bude žádný takový. A to užijte po nějakým jako úplně jiným světě, úplně odjinut. Vy jste zmínil ze strany toho fyzika, ale tak jako třeba něco takového, co byste si do toho života chtěl ještě dát? Já mám to štěstí, že potkávám nesmírně zajímavý lidi v životě a každá taková zajímavá osobnost, třeba s Honzou Rakem, který hrál v mojí pohádce Princ Mománek, jaderným fyzikem, tak jsme se nějak zpřátelili a je fantastický takhle nahlídnout do světa někoho úplně jiného a do myšlení a projektu takhle vzdáleného mě profesně člověka. A to jsou takový krásné chvíle, kdy já můžu se na to dívat a obdivovat to a nemám vůbec jako potřebu tam taky nějak být, ale zároveň tam trošku jsem díky tomu, že to můžu vidět nebo vnímat. Jasně. Takže nemáte jako snahy si tam pouštět ještě nějaký... Ne, já mám spoustu právě různých projektů, které ještě čekají na to, až budou snad jednou v realitě a to mě čeká. Jasně. Když jsem se ptal na ty maturity, tak vy jste skočil do té práce. A jak se ta práce v takovéhle v té vaší situaci, která je takhle kreativní, s tolika rolemi a úkoly a dovednostmi, které musíte mít, jak se to od toho běžného života dá oddělit? Jak vlastně, co ta vaše práce, jaký by byl váš život nebýt té práce? Jak je to problém? Že mám pocit, že to je propojený výrazně víc. Když je někdo účetní, tak si dokáže představit, že může ještě se zabývat střevlíky a může tam mít jako docela jako bohatý život, ale vy tam asi teda moc prostoru nemáte. Ne, u mě to je přímo spojený, takže někdy to má určitou nevýhodu, že já nemám to, co někdy, ale jenom na chvíli, vždycky závidím lidem, kteří jdou do práce a pak mají jakoby volno. Ano. Já mám vlastně volno furt a zároveň práci furt, takže u mě to je tak propojený, že má to takový jiný rytmus, výrazně jiný rytmus asi, než když bych chodil do práce někde něco dělat. Já bych to určitě neměnil, protože to... No, já tím mám obrovskou svobodu v životě, takže a rozhoduju si každý den, čemu budu věnovat svůj čas a svůj pozornost a to je asi to nejcennější, co člověk může mít. A máte čas žít? Jako takový ty jako rodinný a takovýhle další věci, protože máte strašně moc těch aktivit, které vás vlastně vám tu hlavu zaměstnají, tak jestli jako vám třeba neutíká takový ten běžný obyčejný život, i když jako ne, že by to čemu se věnujete, nebylo vznešený a nebylo hezký, ale... Běžný obyčejný život, no tak já celý život žiju v tom, že žiju svůj běžný obyčejný život, takže teďka se začnu zamýšlet nad tím, že možná mi uniká běžný obyčejný život a můj život je neběžný a neobyčejný. No jako se jako ne každý si střihne to a tam knihu, desku, film a tak to jako rozumím. Obyčejný není. No tak já v tom jsem furt, takže pro mě to je obyčejný a to každodenní, takže ale to možná bude takový ten princip toho, že člověk má pocit, že to, co žije, se žije všude, ano, což ano. Tak není. A já nad tím nepřemýšlím, já naplňuju každý den svůj čas tady na planetě, svýho života a takže nerozlišuju jako život na běžný, obyčejný nebo neběžný, obyčejný. A jak teda odpočíváte? Jak si čistíte hlavu? Jak vypnete? Tak chůzí po horách třeba, nebo jízdou na kole, plaváním, cvičením, tréninkem s kaskadérama, jakoukoliv fyzickou aktivitou, tak to je nesmírně prospěšná pro čištění hlavy. A jde vám to samo, nebo si to musíte ordinovat a musíte se do toho nutit? Jako, kdo je línej, tak... No ten rytmus už jsem si nějak nastavil, takže už k tomu mám
přirozenou jako inklinaci, ale jsou dny, kdy to musím samozřejmě podpořit nějakou vůlí. Jasně. Jsou nějaký síly osudu, který vám prostě úplně změnili život, posunuli, přišlo vám to, nebo na mě to teďka furt působí, že si pro ty změny jakoby chodíte. Chodí vám i sami, chodí vám zvenku, přišly nějaký maturity sami od sebe? Jo, přišly taky. Je pravda teda, ale že můj život je takový, že mám pocit, že všechno, co jsem kdy zrealizoval nebo se nějak stalo, tak jsem pro to musel hodně udělat. Málo kdy se mi v životě, nebo těch chvil, kdy to tak bylo, že něco přišlo úplně takhle a já jsem se vznesl někam, kam jsem ani nečekal, že doletím, tak mám pocit, že tolik takových chvil zase nebylo. Že naopak za vším, co se mi stalo, bylo mnoho úsilí a i nějaký práce. Tak no, ale teď třeba se mi poštěstilo, že hrál jsem v krásném filmu Javiera Rebollo, španělského režiséra La Mujer Sin Piano před 13 lety. A teď jsem měl možnost hrát zase v jeho dalším filmu La Chambre du Sultan. V ložnici sultána, by se to dalo přeložit. A to je pravda, že to se jakoby nějak stalo a zároveň tehdy se mi to stalo jenom díky tomu, že jsem někde po projekci Vratných lahví v Madridu rozdal DVDčka se svým showreelem a ptal jsem se lidí, jestli by byli tak hodní a předali to Pedro Almodovarovi, protože jsem si přál hrát v jeho filmu. Yes. A to jedno z těch DVDček se dostalo Javieru Rebollo v Madridu. Takže i to bylo vlastně hodně daný tím, že jsem něco výrazného udělal v té realitě. Takže tak to mám já. Mně se to takhle nějak v životě děje, že za vším je velký úsilí. Než se do tohohle úsilí pustíte, co je tam to palivo, který vás nakopne, že potom jdete? No tak je to takové přání se něco, někam s někým se setkat třeba, nebo někde s někým spolupracovat, tak to bývá palivo velmi výrazný. Takže já třeba vím, že kdyby ještě Clint Eastwood točil film, tak prostě tam, ale to já vím, že jsem jeden z milionů, nebo z tisíce. Je totiž to, já jsem nedávno četl, a pro mě to bylo osobně velmi důležitý, že strašně málo sníme. Že bychom měli snít víc. Že to je zdravý. Protože si člověk přesně pojmenuje ty věci, které vy pojmenováváte. Máte knížku Snílek a já si říkám, že jsem vlastně jako blbej, že jsem ten rozhovor měl začít spíš tím, kdo to je teda jako Snílek. Tak začneme znovu začát. Tak, jako asi jo. Ale ten, jako ten málo sníme a vy sníte vlastně tady v tom dost a je to pro vás dost silný na to, aby vám to hodilo to palivo, protože jako vy snít si, že budete hrát u Almodovara, jako to vyžaduje nějakou fantazii. No to jo, a ještě ke všemu vysnít si, že budete hrát u Almodovara a skončíte u Rebollo. Ano. Což je prostě fantastický, protože Javier Rebollo je úžasný tvůrce. Úžasný. A jak vypadá teda to vaše snění? Co to teda je to snění? Ten snílek, který, já jsem to se teda omlouvám, já jsem tu knížku vnímal jako víceméně prvoplánově. Jo, že tam jsou jako, ale vy jste jako snílek ještě o level dál, který si, teďka to na mě tak působí, který si vysní nějaký směr a potom ho navíc i naplní. A vysní si ho tak, že ho to nakopne, aby to naplnil. To mi přijde boží. No je to známe všichni třeba, nebo myslím si, že to je takový princip, který prostě tvoří v realitě různý projekty. Filmové projekty mimo jiné jsou právě o tom, že někdo na začátku má nějakou vizi, scénář, chuť něco vyprávět a protože film je kolektivní a drahá záležitost, tak to většinou dost trvá. Musí během celé té cesty mít trpělivost na to ustát všechny úskalí, kdy se to hroutí a zhroutí se to několikrát za celou tu cestu. To znamená, že to se zhroutí, takže nic není. A člověk stejně znova musí začít stavět ten hrad z písku znova a věřit, že další s ním půjdou. A takový je ten můj biznis, nebo náš biznis filmový. Ale to jsou určitě i další. Takže
Je to hodně, jak říká Martin Scorsese, o trpělivosti víc než o talentu a myslím, že to tak je. No, ale já bych řekl, že je hodně o tom palivu fakt dotáhnout, jo? Protože ten snílek může mít trošku takový pejorativní nádech, jako někdo, kdo prostě vymýšlí nesmysly. Ale snílek, který ty sny realizuje a dotáhne, tak to je druhý level toho snílka. Mm-hmm. Pro mě to je takový vnitřní realista, který realizuje. A to je taky tým, to Walt Disney měl prý v sobě taky snílka, realistu a kritika a měl dokonce prý svůj kancelář způsobenou tak, že měl tři místa, kam chodil do těch poloh a každý ten svůj projekt prověřoval z těchto tří úhlů a to já taky zkouším různě, protože to je velmi užitečný, protože snílek může vysnít cokoliv, ale pak přijde realista a řekne, no ale bude to stát tohleto a potřebujeme k tomuto a kritik přijde, no a chybí vám tam tady tohle a znova snílek řekne, no ale kdyby to bylo tak pěkný a takhle rukou. No ale snílek, já jsem někde jsem četl, já jsem se tady poznamenal, sny jsou jenom plány bez tvrdé práce. Jo. No, ale snílek tady v tom pojmu, ten snílek Jan Budař je ten, který sice má ty sny, ale má tam potom i tu tvrdou práci, aby to dotáhl a ty sny zrealizuje. A to je úplně jiný snílek. To by se možná mělo jmenovat jinak. Ten snílek nutně potřebuje k životu svého realistu vnitřního. A asi i kritika, aby právě vyvážili to, aby tam dali tu tvrdou práci, říkáte. Určitě, to je nutný. Skvělý. Já si myslím, že já bych to u tohohle nechal, protože to je krásný jako vyznění a myslím si, že to vás to háže do pro mě velmi zajímavého inspirativního světla ještě víc, než jsem si původně myslel. No, děkuju pěkně. Takže já moc děkuju, budu se těšit někdy příště, mějte se hezky. Já taky děkuju, naschledanou. Můžete nás odebírat, dostávat pravidelné mailingy, denně se inspirovat na portálu magnoli.cz nebo se propojit na sociálních sítích.